Dobrý den, ráda bych vám dnes představila obsah našeho prvního kvartálního reportu hrozeb pro rok 2022, na kterém se podíleli kolegové z výzkumných laboratoří ESET po celém světě. Report začíná již tradičně krátkým shrnutím a přehledem o vývoji v jednotlivých kategoriích hrozeb. Jako mnoho jiných odvětví, i vývoj kybernetických hrozeb ovlivnily události na Ukrajině. Kybernetickým útokům spojeným s obdobím těsně před vypuknutím války a během ní se věnuje i náš příběh na začátku reportu. Naši bezpečnostní analytici v něm popisují, jak detekovali několik nových malwareových útoků typu Viper a také novou variantu malwareu Indostroyer, který cílil na velkou část ukrajinské vysokonapěťové elektrické sítě. Dále v reportu najdete nejnovější poznatky z našich výzkumných laboratoří. Ty mimo jiné odhalily výskyt sofistikovaného malwareu, který se zaměřuje na vykrádání kryptopeněženek zařízení s operačními systémy Android a iOS. Škodlivé aplikace obsahují trojského koně, vypadají a mají stejnou funkčnost jako oficiální kryptopeněženky, jako je Coinbase nebo MetaMask, chovají se ale rozdílně podle toho, na jakém operačním systému jsou nainstalovány. Pokud je již v systému Android nainstalovaná legitimní verze aplikace, škodlivá aplikace ji nedokáže přepsat. Naproti tomu operačního systému iOS může mít oběť k dispozici jak legitimní, tak i škodlivou verzi aplikace. Primárním cílem útoku jsou tedy noví investoři do kryptoměn, kteří by měli mobilní aplikaci pro správu kryptoměn vybírat pečlivě. Report uvádí, že ještě v lednu 2022 byla více než desítka těchto podvodných kryptopeněženek dostupná na Google Play. Naši analytici dále odhalují nejdůležitější informace z vyšetřování aktivit tzv. Advanced Persistent Threat skupin. Za zmínku stojí kyberšpionážní aktivity skupiny Do Not Team, která se zaměřovala na cíle v Jižní Asii, nebo přetrvávající kyberšpionážní kampaň skupiny Mustang Panda, která dostala jméno Hodur, na základě její podobnosti s předchozí kampaní zvanou Tor. Skupina cílí na vládní subjekty a nevládní organizace ve východní a jihovýchodní Asii a vyznačuje se tím, že dokáže pohotově reagovat na aktuální dění a ve svých phishingových kampaních tak využívala například aktualizovaná cestovní omezení spojená s nákazou COVID-19 nebo ruskou invazi na Ukrajinu. Hlavní částí reportu jsou podrobné statistiky a trendy, které v prvních čtyřech měsících zachytila ESET telemetrie. Celkový počet detekcí hrozeb od ledna do dubna 2022 vzrostl o více než 20%. Tyto hrozby dělíme v reportu do několika kategorií. Kategorii downloaderů ovládly kampaně malwareu Emotet, využívající jako přílohy škodlivé dokumenty Microsoft Word. Detekcím dominoval Dog Trojan Downloader Agent, který se vyšplhal až na druhé místo v žebříčku e-mailových hrozeb. I tato kategorie příčiněním Emotetu vzrostla, a to o 37%. Jak ale také report uvádí, mohlo by jít o poslední kampaně spoléhající na škodlivá makra. A to vzhledem k nedávnému kroku společnosti Microsoft, která ve výchozím nastavení zakázala v programech Office makra z internetu. Pozornost si zaslouží útoky prováděné prostřednictvím Remote Desk protokolu, které se poprvé po dvou letech neustálého růstu dočkaly poklesu. Tento pokles může souviset s válkou na Ukrajině a sankcemi uvalenými na Rusko, ale i s ústupem práce z domova. Pokles jsme zaznamenali i v kategorii kryptoměn. Výskyt kryptoměnových malwareů většinou kopíruje vývoj kurzu kryptoměn. Přestože se jejich směnné kurzy nezhroutily, nejvýznamnější kryptoměny měly potíže s dosažením svých dřívějších maximálních hodnot. A počet detekcí kryptoměnových hrozeb se v prvních měsících roku snížil téměř o 30%. Klesal i počet zaznamenaných hrozeb pro operační systém macOS, a to ve všech podkategoriích. Největší pokles byl v detekci trojských koní, následovaný adwarem a potenciálně nechtěnými aplikacemi. Mírný nárůst naopak zaznamenala kategorie hroze pro Android, která celkově vzrostla o 8%. Dvě z jejich podkategorií ale zaznamenaly růst dramatický, a to spyware a trojské koně rozesílající neautorizované SMS. V závěru reportu se můžete dozvědět, na kterých konferencích se můžete těšit na odborníky z ESETu naživo a jaké prezentace našich odborníků již proběhly. Nezapomeňte si stáhnout plnou verzi reportu hrozeb, kterou najdete na webu www.wheelifsecurity.com. Děkuji vám za pozornost, zůstaňte v bezpečí a těším se u příštího reportu. Nashledanou. ESET. Digital Security. Progress. Protected.